Vážené dámy a pánové, vítám vás naživo na svém YouTubeovém a Facebookovém profilu k dnešním aktualitám. Přeju krásný den. Státní ústav pro kontrolu léčiv včera poprvé uznal, že je lék Ivermectin bezpečný a lze jej podávat v souvislosti s léčbou covidu. Někteří politici se prsí, že je to jen jejich zásluha. Ale je dobré si popravdě říct, za prvé, že je nás tady ve sněmovně víc, kdo již dlouhé měsíce vyzýváme k nutnosti zahájit léčbu funkčními léky, které doporučují lékaři z medicínské praxe. Například konkrétně já jsem již v loni v březnu domluvil v Japonsku experimentální japonský lék Avigan neboli Favipiravir a tento lék se užívá dosud ve Všeobecné fakultní nemocnici v Praze. Takže je dobré poděkovat každému z politiků, kdo přiložil ruku k dílu. Není potřeba, aby někdo říkal, že je to jenom jeho zásluha. Myslím, že je dobré, když každý z nás nějakým dílem pomohl občanům a je to tak dobře. A za druhé, hlavní poděkování patří samozřejmě primáři nemocnice u svaté Anny v Brně, Michalovi Reskovi, a primářce Bratislavské nemocnice na Slovensku. Pokud se potvrdí předpoklady, že tento lék může pomoci plošně nemocným zvládnout těžké situace, tak pana primáře Reska navrhneme na státní vyznamenání. A pojďme k druhému tématu. Hnutí SPD dnes zveřejnilo petici pro zajištění dostatečného množství a volného prodeje léku Isoprinosin. Tuto petici, abychom dotlačili vládu k tomu, aby tento lék se začal volně prodávat ve volném prodeji v lékárnách, jako je tomu v Polsku, tak si můžete stáhnout anebo elektronicky podepsat na www.spd.cz a hned po skončení videa tady pod video vložíme jak na YouTube, tak na Facebooku přímý odkaz, kde stačí jenom kliknout a tu petici nám elektronicky podepsat. Žádáme vládu, aby bez zbytečného odkladu zajistila dostatečné množství léku Isoprinosin k prodeji v lékárnách bez lékařského předpisu. U tohoto léku je při včasném podání odůvodněný předpoklad pozitivního vlivu na průběh onemocnění COVID-19 u nemocných. Je tedy nutné jej zajistit v takové míře, aby byl dostupný všem nemocným onemocněním COVID-19, kteří o léčbu projeví zájem. Česká republika se nyní nachází v kritické situaci, kdy dochází k vyčerpání personálních i technických možností nemocnic. Do péče o pacienty byli nuceni se zapojit i zdravotníci z ambulancí a hrozí, že nebude možné poskytnout dostatečnou péči všem pacientům. V tomto okamžiku je samozřejmě nutné, a SPD na to tlačí už dlouhou dobu, připustit všechny možnosti a medikamenty, které mohou pomoci zmírnit průběh onemocnění nemocí COVID-19, mezi něž patří i lék Isoprinosin, tak, aby se zabránilo úplnému kolapsu českého zdravotnictví. Nelze podle našeho názoru odepírat lék, který má při včasném nasazení potenciálně příznivý vliv na průběh onemocnění COVID-19 těm nemocným, kteří o něj projeví zájem. Nemocný by měl mít možnost sám se rozhodnout, zdali si chce tento lék opatřit a užívat jej či nikoli. Lék Isoprinosin by proto měl být volně a v dostatečném množství dostupný k prodeji v lékárnách na celém území České republiky. V sousedním Polsku, kde je tento lék volně dostupný, je v přepočtu na obyvatele výrazně nižší úmrtnost i počet těžkých průběhů nemoci. My, občané České republiky, proto žádáme vládu, aby tak učinila a na důkaz své vůle přikládáme svůj vlastnoruční podpis pod tuto naší petici. Takže petici máte ke stažení na www.spd.cz, je tam elektronická petice, takže ji můžete i přímo podepsat jenom elektronicky. Takže děkuju za podporu. Jinak tištěný arch je tady, ten je také, když tak ke stažení, ale tady musíte poslat, když tak tu petici poštou k nám tady do sněmovny na Svoboda a přímá demokracie, sněmovní 4, Praha 1. A pojďme ke třetímu tématu. Vláda hnutí ANO, ČSSD a KSČM zařízla živnostníky. Dali negativní stanovisko k návrhům SPD, aby byla živnostníkům, kterým vláda přerušila podnikání, odpuštěna platba zdravotního a sociálního pojištění. Za SPD jsme předložili v této souvislosti dva návrhy zákonů. A právě my jsme
požadovali a požadujeme, aby vláda těm našim živnostníkům, kteří mají v důsledku vládních opatření omezení své činnosti, tak, anebo mají dokonce už několik měsíců pozastaveno své podnikání, tak aby jim vláda co nejrychleji pomohla tím, aby jim úplně odpustila povinné odvody sociálního a zdravotního pojištění od ledna do června letošního roku všem těmto takto postiženým živnostníkům, samozřejmě v plném rozsahu a bez povinnosti cokoliv zpětně doplácet. Protože když nemají živnostníci příjem, protože jim na základě vládních opatření vláda znemožnila podnikat, tak jak můžou odvádět sociálně a zdravotní pojištění, z čeho to mají teda odvádět, to přeci nemá logiku. Takže my, co se týče oblasti toho sociálního pojištění, tak SPD navrhuje, aby doba od letošního ledna do letošního června byla těmto živnostníkům i nadále započítávána do povinné doby pojištění pro budoucí výpočet jejich starobních důchodů, a to proto, aby nebyly žádným způsobem ohroženy a oslabeny jejich zasloužené důchodové nároky. To znamená, aby jim to bylo započítáváno do té doby, ale aby to za ně odváděl stát, teď, když nemůžou podnikat kvůli nouzovému stavu. No a zdravotní pojištění, které je z zákona povinné, tak by měl dle našeho návrhu po dobu těchto 6 měsíců za tyto živnostníky hradit stát. Stejně jako je tomu například u registrovaných nezaměstnaných a dalších takzvaných státních pojištěnců. Vláda hnutí ANO, ČSSD a KSČM ovšem situaci těchto živnostníků přes jejich verbální proklamace vlády ve skutečnosti řešit nechce. Což dokázala i tím, že k oběma našim návrhům dala na své pondělní schůzi, na své schůzi, kterou měli tento týden vláda v pondělí, tak dali nesouhlasné stanovisko. Normálně zařízli živnostníky. Přitom samotná skutečnost, že tito občané, jimž vláda už začátkem loňského roku nařídila uzavřít provozovny a zastavit podnikání, tak musí stále platit vysoké zálohy přes 5000 Kč měsíčně na sociální a zdravotní pojištění, a to je přeci úplně nepřijatelné. Kde na to mají ty živnostníci opravdu brát? Takže my už jsme tady navrhovali to odpuštění zdravotně sociální, už v lednu jsme to navrhovali, to nám sněmovna zamítla. Teď to navrhujeme znova samostatným zákonem a zase nám vláda dává negativní stanovisko. A teď v České republice je skoro 1 000 000 občanů, kteří mají živnostenské listy. Je to cca 1 000 000 občanů. A jako jak mají platit 5 000 měsíčně, když nemají žádný příjem? Protože nemůžou podnikat. Jako my budeme dál hájit živnostníky a dál za to budeme bojovat, protože tohle to škoda, že jsme opoziční strana, jinak bych živnostníkům už dávno pomohl. Protože jednou z hlavních priorit našeho hnutí SPD je zajistit, aby naši občané postižení dopady epidemie koronaviru a související vládní opatření nepropadali do existenčních problémů a dluhových pastí. A my proto budeme za odpuštění povinných pojistných odvodů takto postiženým živnostníkům bojovat i nadále, protože, jak víte, tak SPD je na straně slušných a pracujících občanů. A je to opravdu šílený. A já se tady musím opravdu, omlouvám za ty emoce, že na jednu stranu takzvaní nepřizpůsobiví dostávají dávky v plné výši, takže se smějou všem pracujícím lidem. A na druhou stranu ti, co pracovali a z jejich daní a z jejich příjmu a z jejich práce mají ti nepřizpůsobivý dávky, tak ti jsou teďka v trablích a vláda jim nechce pomoct. A už od loňského června tady leží ve sněmovně návrh zákona SPD na ukončení zneužívání dávek takzvanými nepřizpůsobivými. Máme už březen, to už zase rok skoro utekl. Ano, prošlo nám to prvním čtením, teďka probíhá druhé čtení, ale skoro po roce. No a dostáváme se do situace, že ti, kteří jsou placeni z daní, tady takzvaní nepřizpůsobiví, tak jsou opravdu vysmátí. A ti, kteří z jejich daní je to placeno, tak jsou v trablích. A to teda ne, musím říct. Jo, my jako SPD prostě budeme za to bojovat, aby slušní pracující lidi byli skutečně na prvním místě. Tak doufám, že v říjnu se to otočí ve volbách a že budeme moct být ve vládě, aby jsme tyhle ty věci okamžitě napravili. A poslední, čtvrté téma. Dnes jsme ve sněmovně schválili omezení vzniku takzvaných dětských dluhů. Je to ta otřesná situace, která dodnes platila, proto SPD za to dlouhodobě bojovalo. Že vlastně rodiče třeba dětí způsobí dluh, to znamená, jsou to často dluhy třeba za osvoz komunálního odpadu, jo, anebo a tak dále. A vlastně těm dětem se stávají případy, že se i narodí a už mají dluh, jo, tak vlastně oni se dostávají do exekucí a do dluhu děti, to snad není možný. Takže my samozřejmě jsme rádi, že konečně ve sněmovně tento zákon prošel, aby jsme omezili vzniky tzv. Dětských dluhů, které si ty děti v podstatě často ani sami nezpůsobili.
SPD se dlouhodobě snaží pomoci lidem v dluhových pastech, jak víte. Takže vítáme tuhletu novelizaci občanského zákoníku a občanského soudního řádu, která prostě pomůže oddlužení našich občanů a dětí především, i když situaci samozřejmě řeší jenom z části a nesystémově. Děti nesmí vstupovat do dospělosti z dluhy a je nutné, aby dluhy u dětí vůbec nevznikaly. Už několik let řešíme tady ve sněmovně exekuce, lichvu, dluhové pasti a nic se dodnes zásadně kvůli vládě neposunulo, protože vláda naše návrhy zákon odmítá. Jenom připomenu, že z pera SPD je tady zákon na zestátnění exekutorů. Je tady zákon, abychom zrušili úroky z úroků. To je přeci absolutně nemorální záležitost, co tady ty dosavadní vlády, včetně té současné, předvádí. Dále tady máme zákon z pera SPD, aby se nejprve musela platit jistina neboli dluh a až potom ty přísudky a poplatky. A vláda nám to pořád blokuje. Všichni nám tady blokujou. A protože dneska dochází k situaci, že třeba někdo nezaplatil jízdenku a už mnohokrát kvůli poplatkům a úrokům z úrokům přeplatil ten dluh, přeplatil tu jistinu a pořád se té exekuce nemůže zbavit. Protože to narůstá takovým způsobem, ty poplatky a ty úroky, že už dávno by to splatil, ale prostě se nemůže té exekuce zbavit. A pak žije samozřejmě v šedé zóně, takže na tom finálně tratí stát. Jo? No a ten, kdo se napakoval, no tak to je ten exekutor. Takže i takovýhle triviální návrhy, které jsou úplně logický, tak nám tady ostatní strany blokují. Takže doufám, že v říjnu, prosím, přijďte k volbám, podpořte SPD a my to okamžitě budeme měnit tohleto. Ty zákony máme napsaný, jenom jsme bohužel v opozici. A mimochodem, a zpátky k těm dětským dluhům. Nejčastěji dětské dluhy vznikají za nezaplacený svoz komunálního odpadu nebo z pokut za jízdu na černo. Principiálně za nezletilého odpovídá rodič a v tomto směru prostě za něj musí hradit pokuty i škody a je vlastně proti principu nezletilosti, že právě ve finanční oblasti je nezletilý v podstatě odpovědný. Pouze se vymáhání posouvá, dokud nedosáhne zletilosti. Takže často relativně malý dluh naroste o řád a stane se likvidační a stane se základem dluhové pasti, z ní se člověk těžko dostává. To je věc, kterou bychom opravdu měli řešit. Systém musí být nastaven tak, aby bez ohledu na zletilost či nezletilost nesmí nikoho ničit pokuty a úroky z úroků. To znamená, dluhy se samozřejmě platit mají, to je jasné. A nemá se zjít na černo. Ale přeci ten systém nemůže být nastavený tak, že dlužíte za jízdenku 30 korun a naroste vám to na, já nevím, 10-20 tisíc nebo ještě navíc. Jo, a pak to pořád roste do nekonečna. To přeci je státem posvěcená lichva. Takže to takhle nejde dělat a my se to snažíme dlouhodobě napravit. Mimochodem, teda musím říct, že ani mě to nepřekvapuje, že u takové zásadní věci, jako že pomáháme lidem v exekucích, opět na hlasování chyběl Václav Klaus mladší z Trikolory, nebyl tady ani poslanec Lubomír Volný a poslanec Bojko. Prostě oni nechodí do práce. No takže když jsou tady zásadní hlasování, tak tady prostě nejsou. Je to stejně se opakuje situace jako předevčírem, kdy se tady ve sněmovně hlasovalo o tom zásadním návrhu, kdy Česká republika se bude spolupodílet, bude ručit za dluhopisy Evropské unie ve výši 750 miliard euro, dokonce až do roku 2058 to budeme splácet. Celý poslanecký klub hlasoval proti. To je prostě, a většina z toho dluhu, jak víte, tak téměř polovina peněz z toho jde Itálii a Španělsku, krachujícím Itálii a Španělsku, kterým už by nikdo nepůjčil a přitom mají mnohem vyšší důchody a platy, než má Česká republika. No a zase tyto poslanci nebyli ani Trikolora, tady nebyl ani ten Lubomír Volný, ani ten Bojko tady, vůbec tady nebyli na to hlasování. Takže to jsou zásadní věci, kdy konstatuju fakta, je potřeba tady pracovat, je potřeba chodit do práce, protože se tady hlasuje o zásadní věce, které pomáhají lidem, nebo naopak můžou velmi poškodit našim občanům. Takže my tady samozřejmě pracujeme, hnutí SPD, my jsme za ty 3 roky podali více než 100 návrhů zákonů a pozměňovacích návrhů zákonů. Mnohé nám taky prošly, třeba konkrétně, to je taková věc, která je taky pro mě důležitá, protože mám rád zvířata. Jenom připomenu, že nám tady v loni prošel náš návrh zákona, který napsala Monika Jarošová, naše poslankyně za SPD, na zpřísnění sankcí za týrání zvířat, psů a koček. Mimochodem, Trikolora tenkrát náš návrh zákona nepodpořila. Představte si, nepodpořila. Jo? Václav Klaus mladší a co tady má ty 3 přeběhlé poslance. To znamená,
pro nás v SPD je důležité, abychom bránili týrání zvířat. Ale už je pátek večer, už to nebudu protahovat, mějte se hezky, hezký víkend přeju a já se s vámi zase těším brzo na viděnou tady na svém profilu. Mějte se hezky a držme spolu.